Takže dobrý den, dámy a pánové. Předem se chceme ještě omluvit za nedostatek materiálu k reportáži. A bylo by podle nás hloupé a neprofesionální dělat reportáž o tom, jak někdo hází namazenou stranou chleba na zem. A ano, dívám se na vás, televize Nova. Dobré odpoledne a vítejte u zpráv z jizerské padesátky. Ještě předtím, než se přesuneme k samotnému závodu, tak si řekneme pár zajímavostí. Například, proč začala jizerská padesátka? Počátcí se jednalo o oddílový závod TJ Lokomotiva Liberec a součástí horolezecké přípravy některých členů oddílu. Dalším důležitým bodem byl pro jizerskou padesátku rok 1970, kdy se závodu zúčastnilo všech 14 členů expedice Peru 70, kteří zahynuli pod kamennou lavinou Huascaránu dne 31. května 1970. Závod v 70. letech získával na popularitě a 10. ročníku v roce 1978 se zúčastnilo přibližně 7800 závodníků. Roku 1999 je závod zařazen do Světové ligy dálkových běhů World Lopet a zúčastní se ho závodníci z české a světové špičky, ale i z různé známé osobnosti. Od roku 2008 je jizerská padesátka součástí seriálu Ski Tour. Od roku 2011 je také součástí seriálu Ski Classic. V posledních letech došlo také ke vzniku několika doprovodných závodů a několikrát se jela také letní varianta závodu na horských kolech. Cyklo jizerská padesátka, ale teď se přesuneme přímo do terénu. Dobré odpoledne, přeji z jizerské padesátky. Dnes máme 50-kilometrový závod, jehož se zúčastní 7000 závodníků, kteří se dopojí prakticky čímkoliv můžou. A závod už nám za chvilku začne. A já vyrážím s nimi.